Ne na nás. Tak víte, díky. 2. Počkejte. No. Andulo. Tak na mě nezvine, já nejsem žádný ulagací plán. 3, 2, 1, můžeš. Takže máme tady další papírek. A tady se píše, co je to lubrikační. No, takže aby jsme si to vysvětlili. Lubrikační gel Nahlas. je gel, který nám zvlhčuje ženské pohlavní ústrojí. To nevadí. No a protože, aby to tak nebolelo a aby to více klouzalo. Nebudu se ptát, kdo to ptal, protože by to bylo takové. No. A byla tady svačinu. A ještě tedy k tomu lubrikačnímu gelu. Musíš trošku ten... Jo, ty máš co v tom výstřihu. No, musíš trochu šárka. Šárka se tady jala ukazovat. No a... No ale počkej, ono taky nepíchá, takže to taky usne. Takže, lubrikační gel. Lubrikační gel. Lubrikační gel používají lidé pro větší... Máme těstoviny. Pro větší romanci, aby to více klouzalo. To klouže moc. Víte, jak to bude roztřesený, ty vogo. Já si tady s tím slevím. A my bychom chtěli názornou ukázku. Máš vedle sebe šárku. Takže zde máme... Moniko, počkej, jo. Dobrý den. Paní učitelko, nemáte taky nějaký dotaz do televize? Já ne. Já mám dotaz, co tady to jídlo. To je složitý. Počkej, nám to zabalí, ale my to